Nepřihlásit se, nepřijít, nezúčastnit se, neukázat, co v tobě je, promarnit a nedat si šanci. Druhou šanci má přece v životě každý člověk a my ji nabízíme. Jmenuji se Jaroslav Šmíd a budu moderátorem gala večera Mr. Gay Czech Republic 2014. Chceš ve svém životě něco změnit, něco dokázat? Přihlaš sebe nebo svého kamaráda, přítele, bratra, milence či manžela. Soutěž je výzvou, novou zkušeností. Zviditelnění se, nová práce, možnost cestování, focení, modeling a také povědomí o tvé osobě v podvědomí veřejnosti. A zajisté i samotnou víru a finance. Druhé kolo castingu pro finálovou 12. Druhá šance. Můžeš se přihlásit od 24. prosince do 13. ledna 2014 na mrgayczechrepublic.cz a staň se vítězem, tváří reprezentující komunitu při snaze o integraci do současné společnosti. Ukaž nám své já. Zbývá jeden den do Štědrého dne a rádi bychom vám všem popřáli za tým Mr. Gay Czech Republic šťastné a veselé prožití svátku vánočních v klidu a míru s přáteli a s rodinou a úspěšný nový rok 2014.